Mnoho míst má děsivou historii. Historii plnou utrpení, osobních tragédií, historii plnou smrti. Přesto se i na těchto místech řada lidí snaží hledat cosi paranormálního. Jakoby sama krvavá historie zkrátka nestačila. Jakobychom chtěli ještě trochu děsu navíc. A právě takové místo vám dnes ukážeme. Tady lidé trpěli hladem, nemocemi, umírali kvůli pracovním nehodám a ještě častěji pouze kvůli krutosti jiných. To vše jen kvůli tomu, aby mohla být vyhloubena podzemní továrna chrlící zbraně, které měly zachránit Třetí říši. Jenže ani s koncem války právě tady krutost a smrt neskončily. A ještě celý rok po druhé světové válce tady byli mučeni a zabíjeni lidé. V krásném údolí mezi Českou Kamenicí a Jánskou byste na první pohled nic děsivého nehledali. Mohla by tady být hezká výletní restaurace, nebo by tady mohl být letní dětský tábor, na který by táborníci vzpomínali ještě mnoho let poté. Nic takového tady ale nebylo. Dobře, tábor tady byl, ale trochu jiného druhu. Tady se historie ubírala úplně jiným směrem. Ať se to dnes dá skoro neuvěřitelné, tak tohleto údolí se mezi lety 1943 a 1946 stalo pro spoustu lidí doslova peklem na zemi. Hrabštějnské údolí bylo lokálním průmyslovým centrem už před druhou světovou válkou. Ale nenašli bychom tady ani zbrojní výrobu, ani výrobu letadel. Od roku 1858 do roku 1931 tady totiž byla textilní továrna. Největším strategickým partnerem Hrabštějnských přádelen se stala vídeňská firma Vereinigte Ferperien, která tam obnovila částečně textilní výrobu a tu držela až do roku 1942. V tom roce byly továrny zabaveny pro zbrojní výrobu. Začátkem června roku 1942 totiž německé Brémy překvapil drtivý nálet americké 8. letecké flotily. A nejvyšší představitelé Třetí říše tak zjistili, že Německo zdaleka není tak nezranitelné, jak si celou dobu mysleli. Začali přemýšlet, co s tím, a přišli k logickému závěru. Veškerou zbrojní výrobu je třeba přesunout mimo dosah spojeneckých letadel. A Hrabštějnské údolí patřilo mezi vytipované lokality. Když se podíváme kolem, tak není pochyb o tom, že šlo vlastně o ideální lokalitu. Zdejší údolí totiž nejenom, že je chráněné vysokými stěnami, ale v roce 1942 bychom tady našli i kompletní infrastrukturu pro rozjezd výroby. Tehdy tady totiž byl funkční průmyslový areál s napojením na nedalekou železnici, se silničním spojením a se spoustou říční vody. Jenže pro nově zbudovanou továrnu firmy VZ Flugzeugbau Bremen bylo potřeba sehnat i dostatek pracovníků. A to už samozřejmě problém byl. Dělníků a hlavně odborníků totiž v průběhu války neustále ubývalo. Ta zbrojní výroba původně začínala opravdu jenom jako přesun z těch oblastí, kde hrozily nálety. A cílem bylo vlastně vyrábět tady to, co bylo ohroženo na severu Německa. Nicméně
protože pořád s postupující válkou chodili další a další Němci, včetně odborníků z té zbrojní výroby na frontu, tak bylo potřeba doplnit stavy. Nejprve se to provádělo verbováním, to znamená, že spousta těch zahraničních dělníků tam byla dobrovolně, opravdu na práci, to byly Holanděni, Slováci. I část Čechů tam byla na nějakou pracovní smlouvu, ale vlastně totálně nasazených. A s postupem doby, kdy docházeli tyhle dobrovolníci, tak to verbování probíhalo tak, že se v Polsku zahradila ulice a všichni muži, kteří v té ulici byli přítomni, byli odvedeni někam na práci a byli někam přiděleni. I přes veškerou více či méně šílenou snahu se ale díky nedostatku pracovníků stále nedařilo výrobu v Hrabčenském údolí naplno rozběhnout. A tak se vedení firmy uchýlilo k dalšímu řešení, které se mu nabízelo. A sice, kromě totálně nasazených, použít i válečné zajatce. Tam byl obrovský lágr postaven, se jmenoval Neubremen, čili Nové Brémy, právě protože to byli zaměstnanci z Brém, opravdu odborníci na leteckou výrobu nebo specialisti v kovovýrobě, kteří tam vyráběli ty součástky tak, jak je vyráběli v Brémách nebo v těch okolních závodech. Nicméně to nestačilo, postupně se začaly přibývat další lágry a protože různé národnosti byly odstupňované v zacházení a i v ostraze, tak vznikl lágr pro sovětské zajatce, sovětské civilní zaměstnance, pro Poláky, Čechy a td. A k něm ta nacistická správa přistupovala různě. To bylo uděláno proto, aby ta obrovská masa lidí, která tam vlastně byla z donucení, se nemohla vzbouřit. Čili každá ta skupina dostávala jinou stravu, byla jinak hlídána, čili Francouzi měli relativně volný pohyb, mohli bydlet třeba i u sedláka někde v soukromí, zatímco Rus byl v lágru a byl pod neustálou ostrahou. Takže se vlastně ani nemohli propojit. A bylo zakázáno třeba toho Rusa krmit, čili dát mu potraviny, to byl přestupek a za to se šlo potom zase do těch výchovných táborů, které byly pak třeba v Záluží u Mostu, tam byl lágr právě pro tyhle ty totálně nasazené, které způsobily nějaký takovýhle přestupek. Jenže ani nuceně nasazení, ani váleční zajatci nakonec nestačí. V roce 1944, kdy se neustále stupňují spojenecké nálety, je rozhodnuto o přesunu výroby do podzemí. A začíná v celé říši velký boom výstavby podzemních továren. Ale ono se to snadno řekne, vykopejte podzemní továrnu, ale podstatně hůř už se to udělá. V případě Rapštejna bylo velice brzo jasné, že se stávajícími pracovníky něco takového zrealizovat prostě nepůjde. A tak vedení společnosti sáhlo k poslednímu a nejděsivějšímu kroku. Ten moment začne být obrovská potřeba dalších pracovních sil, protože jednak musíte ty štoly vyrazit, to musí někdo udělat, vyvést hlušinu, vyskládkovat a potom tam všechno přesunout. A na tohle už nestačilo ani to nucené verbování, na to už bylo potřeba využít pracovní sílu z koncentračních táborů. SS na tom velice pěkně vydělávala, protože oni měli určenou taxu za kus a den, když to řeknu takhle ošklivě. A vlastně jim bylo jedno, jestli ten člověk tam zemře, protože ho nahradili dalším. Prostě pronajímali určitý počet vězňů na určitou dobu. Ty firmy na tom vydělali, protože to stálo málo oproti těm běžným zaměstnancům. Samozřejmě ten výkon byl taky nižší, nicméně běžně se to užívalo ve velkém, ve všech těchto podzemních továrnách. Proto u každé nebo téměř každé podzemní továrny najdete nějakou pobočku nějakého koncentračního tábora. Právě tady, jenom několik set metrů od továrny, je vybudována pobočka koncentračního tábora Flossenbürg. A právě z Flossenbürgu a z Dachau je sem převedeno prvních několik stovek vězňů, včetně 25 Čechů. Právě tito vězni mají být určeni na tu nejhorší dřinu, v nelidských pracovních i životních podmínkách. Jejich úkolem je totiž vykopat celou podzemní továrnu. Kapacita tábora byla původně plánována na zhruba 800 vězňů, jenomže kvůli špatné stravě a špatným pracovním podmínkám byla jejich výkonnost tak nízká, že jich bylo potřeba stále víc a víc. Kapacita tábora tak byla postupně navyšována až na 1400 osob. Celkem tu prošlo 5 až 7 tisíc vězňů 17 národností. VFG samozřejmě měla obrovské plány, protože původně plánovala velké podzemní haly, to ovšem zakázal geolog, protože ten pískovec nemá tu nosnost toho rozpětí. Nicméně i tak tam bylo naplánováno 82,5 tisíce čtverečních metrů podlahové plochy těch podzemních prostor,
což se samozřejmě nestihlo do konce války dokončit. Hotových, tak hotových, že byla hotová podlaha a byly hotové ty betonové skruže, asi 6 000 metrů podlahové plochy. Dalších asi 8 000 metrů bylo v různém stupni ražby. Takže někde jste měl opravdu stropy, které se řítily, občas to i zabilo některé ty vězně, kteří to tam razili zbíječkama nebo lámali ručně tyčí. A někde se i v tomhletom prostoru vlastně už i vyrábělo, v tom nedokončené. Podzemní práce ale nešly ani zdaleka tak rychle, jak předpokládali plány. Hned první den byl například zavalen jeden z kápů. A to bylo jenom přes dvě z toho, co mělo ještě přijít. Už na začátku listopadu 1944 dochází k prvnímu velkému závalu. Dva lidé zemřeli, několik dalších bylo zraněno. V jedné dobové zprávě se dočteme, že si hloubení rabštejnského podzemí vyžádalo každý den až 30 obětí. Není tedy divu, že se mezi vězni i mezi totálně nasazenými začínají šířit děsivé historky. Podle jedné z nich byla nacisty jednoho dne do hlubin Verku 2 odvedena skupina sovětských zajatců, kteří se ovšem nikdy nevrátili. Říká se, že byli do podzemí odvedeni kvůli splnění nějakého tajného úkolu. A aby o tom už nikdy nemohli mluvit, museli být někde uprostřed štol zazděni. Tyhle historky se vypráví určitě o všech podzemních továrnách. Nicméně tady jednak k tomu není žádná dokumentace. Já jsem se snažil projít všechny výpovědi těch bývalých vězňů. Tam byla spousta občanů bývalé Jugoslávie, takže v 60. letech se podařilo získat jejich výpovědi. Ty jsou částečně uloženy v památníku Terezín. A dočtete se tam o konkrétních úmrtních jednotlivých vězňů nebo jejich spoluvězňů. Ale oni, jak byli na různých šichtách, tak to taky nevěděli úplně přesně, ale aby tam zmizela celá skupina, to jsou samozřejmě pověsti a báje hledačů pokladů. To bych úplně asi ani nezveřejňoval. Tahle historka, i když patří do říše bájí a pověstí, patří i k tomu nejoblíbenějšímu, co na internetu o Rabštejnu najdeme. A přestože naší lačnosti po děsuplných historkách se možná divit můžeme, tomu, že jí uvěřili tehdejší vězni, se úplně divit nelze. Jejich životní a pracovní podmínky totiž šíření podobných fám jenom podporovaly. Tam se příliš nehledělo na nějakou ochranu při práci. Oni vlastně byli vybaveni jenom tím jednoduchým pruhovaným oblečením a v dřevácích tam chodili se zbíječkou razit štolu a potom tyčí vylamovat kameny. A pokud narazili někde na zlom nebo nějakou trhlinu, kde ze stropu spadnul kámen, tak je prostě zabil. Jedna postel pro dva lidi a ti se na ní střídali. Strava, složená z 300 gramů chleba a polévky z krmné řepy jednou denně. K tomu jednou týdně 3 deka koňského salámu. K tomu ještě dlouhé směny v podzemí a náročná práce. Není tak ani divu, že na začátku roku 1945 vypukla v táboře epidemie skvrnitého tyfu. A tu se podařilo zastavit až po více než 2 měsících. Tyfová epidemie vypukla v únoru 1945 areálu koncentračního tábora v Rabštejně a díky energickému zásahu táborového lékaře, který vyhlásil karanténu i přes odpor velitele tábora a důstojníků SS, se podařilo tu epidemii vlastně udržet na úzdě, takže onemocnilo 40 vězňů, z čehož pouze ale 9 bylo odvezeno do nemocnice a 3 z nich zemřeli, 4 dalším se podařil útěk z té nemocnice v Děčíně. Takže nicméně tábor byl v té době uzavřen, epidemie nepřeskočila naštěstí na ty vedlejší tábory těch totálně nasazených a válečných zajatců. Nicméně tu pracovní sílu bylo nutno nahradit, takže VFG nechala navést do dalšího tábora, do Horní Kamenice, americké válečné zajatce, kteří potom místo těch vězňů razili ty štoly. Paradoxně i díky Američanům
se tak během několika měsíců podařilo dobudovat nejen zázemí na povrchu, ale i zprovoznit a dokončit celkem 5,5 kilometru podzemních chodeb. A to doslova za 5 minut 12. Na začátku roku 1945 už totiž nálety ohrožovaly jakoukoliv venkovní výrobu natolik, že se vedení továrny rozhodlo přistoupit ke kompromisu a rozběhlo výrobu i v ještě nedokončených podzemních prostorách. Ta výroba se tam samozřejmě rozjela, protože tak, jak oni tu chodbu dokončovali, ona je široká, tam vyjedete nákladním autem, tak po jedné straně už vám stály soustruhy, které pracovaly, protože bylo cílem přesunout co nejvíce do podzemí, nálet mohl přijít každý den. A vedle těch soustruhů jela úzkokolejka, kde 3-4 vězni tlačili ten hund, ten důlní vozík s tou hlušinou, a někde vzadu na konci jste slyšel zbíječky nebo odstřely, protože tam se dál razilo podle těch plánů. Nepředstavujte si ale, že byla do podzemí přesunuta veškerá výroba. Haly na povrchu se pochopitelně používaly i nadále a do podzemních prostor se přesunuly jenom ty nejcennější stroje a technologie. Třeba tady bychom na začátku roku 1945 našli obří lis. Ten původně stál v jedné z venkovních hal a aby mohl být přestěhován, musel být rozmontován a tady v podzemí zase složen. Na povrchu stály haly, v kterých se taky pracovalo samozřejmě, a když už byly, tak to neznamenalo, že se zruší a přestěhují, ale cílem bylo tam přesunout to zásadní, to znamená ty nejlepší stroje, nejdražší. Je tam dokonce v jednom místě té štoly, když přijdete, tak najednou nad sebou máte obrovskou šachtu směrem nahoru, tam stál lis obrovský, který vlastně byl někde v nějaké té hale, tak ten byl kompletně rozebrán na dílky a přesunut tam dovnitř. Výroba v podzemí i na povrchu ale běžela vlastně jenom několik měsíců a přestala ze dne na den. Ambiciózní projekt tak končí útěkem vězňů i dozorců. Továrna v Rapštejně byla v provozu až do 7. května 1945 večer, čili vlastně až 8. května ráno už nenastoupila ranní směna. Mezitím důstojníci z SS vyhlásili evakuaci koncentračního tábora a vězně se snažili odvést k Američanům, o kterých si ale mysleli, že jsou někde u Prahy, takže je vedli směrem k Litoměřicím. A u Werneřic potom v noci ulámali puškám pažby a zmizeli a ty vězně tam nechali vlastně ve stodole někde spát a utekli. Část z nich potom skončila v táboře zajateckém tady v Děčíně, těch Rumunů. V polovině května 1945 se zdá, že už má Rapštejn to nejhorší za sebou a že už se nemůže stát, že by tady byli mučeni lidé nebo že by tady dokonce umírali. Jenomže nic není vzdálenějšího od pravdy. V květnu 45 dojela do České Kamenice nejprve vojenská jednotka zemského odboru bezpečnostního vedená štábním kapitánem Dovarou a v červnu potom ještě partizánská skupina takzvaných partizánů vedená Adolfem Charouzem. To byla skupina lidí, kteří byli částečně předtím trestaní a někteří z nich dokonce měli nějaký škraloup z doby protektorátu a do Sudeci přišli rychle vytvářet zásluhy. Tyhle ty dvě skupiny převzaly v České Kamenici moc, ty partizáni tu civilní moc, štábní kapitán Dovara tu moc vojenskou, takže on obsadil mimo jiné i koncentrační tábor v Rapštejně. Adolf Charouz s tou svojí partou prováděl výslechy v uvozovkách zatčených osob tím způsobem, že si v jedné továrnické vile ve sklepě založili mučírnu, kde prováděli velmi nepěkné věci těm lidem, které zcela bez jakýchkoliv důkazů z něčeho vinili. A v tom Rapštejně potom tyhle ty lidi končili vlastně v koncentráku zavření. To znamená, že ty dvě party si vlastně hrály do ruky. Co bylo horšího, že ta vojenská skupina pořádala v létě 45 hony na ty lidi, to znamená, vždycky z toho lágru vybrali 3 vězně, které poslali do svahu nad ten tábor a dole měli stát kulomet a potom je lovili na útěku. Takže když se podíváte do té táborové knihy, tak vždycky máte každý třetí, pátý den 3 kusy zastřelené na útěku. Ani tam nejsou jména, prostě 3 kusy. A mohli byste si jistě říct, dobře jim tak, vždyť šlo stejně jenom o nacisty a kolaboranty, tak aspoň sami zkusili to, co dělali jiným zajatcům a vězňům. Jenomže
Ani to není tak úplně jednoduché. V podobných táborech totiž aktivní kolaboranti a ti, co měli opravdu nějakou odpovědnost, končili málo kdy. A konkrétně z tohohle tábora by měli největší radost notoričtí pětkaři. Byl totiž plný učitelů. Ten problém je právě v tom, že ti, kteří věděli, že spáchali nějaké zločiny, tak samozřejmě utekli. To znamená vedení SS z koncentráku a spousta dalších lidí utekla. A do tohohle lágru se dostali lidi, kteří si mysleli, že vlastně nic nezpůsobili. To byli lidi, kteří měli třeba v NSDAP nějakou funkci. Vlastně se tam sešel celý učitelský sbor z celého okresu, protože učitelé na vesnicích zpravidla měli funkci, rozdávali potravinové lístky a vlastně asi 2/3 učitelů tam opravdu skončili z celého okresu Děčín tehdejšího. A potom se tam dostali lidi, kteří něco vlastnili, továrníci. Samozřejmě tam byli zavřeni i bývalí příslušníci SS, které někde chytli, ať už to byli bývalí strážní z lágru nebo úplně odjinud, které chytili náhodou v této oblasti. A ten tábor měl potom sloužit jako vězení pro vyšetřování. To znamená, byla ustavena při okresní správní komisi vyšetřovací komise Rapštejn, která měla provádět výslechy těchto lidí a potom, pokud by jim něco mělo být prokázáno, měli jít před mimořádný lidový soud do Litoměřic v tomto případě. Dostat jste se do tohoto tábora těsně po válce mohli velmi jednoduše. Prostě vás někdo udal. Ať už jako klasická pomsta, oko za oko, nebo se dokonce objevily případy, kdy vás udali vaši příbuzní, protože se chtěli dostat k vašemu majetku. A pokud se vám povedlo pobyt v táboře přežít a dostali jste se k soudu, stejně vám to nebylo moc platné, protože tam stejně nikoho moc nezajímalo, jestli jste pomáhali nebo škodili, jestli jste byli vinní nebo nevinní. Rozsudky mimořádných lidových soudů jsou zveřejněny. Tam je to tak, že vlastně se dávali určité taxy za určitou činnost. To znamená, příslušník SS dostával 8 let. A neřešilo se, jestli něco konkrétního spáchal v tu chvíli, ale tam je ta formulace, že v době zvýšeného ohrožení republiky přistoupil k organizaci, která je zločinecká a která tu republiku rozbíjá. Nevím, jak to přesně tam psali. Nicméně ten rozsudek je pořád stejný. A vlastně šlo potom jenom o to, jestli jim pak ještě dokázali, že uškodili konkrétním osobám a ty pak dostali třeba i trest smrti. To nebyl problém. Bezuzné násilí a vraždění tak tady v Rapštejně pokračuje až do podzimu roku 1945, kdy se z tohoto tábora stává vlastně ze dne na den tábor internační. Nově jsou sem nejdříve v rámci takzvaného divokého odsunu a pak v rámci odsunu organizovaného přivážení obyvatelé Sudet ze širokého okolí. Ať už si myslíte o dění v Československu po konci druhé světové války cokoliv, ať už si myslíte, že šlo o akt spravedlnosti nebo spíš o tak trochu spackanou národní pomstu, jejíž důsledky neseme vlastně dodnes, bude asi lepší nechat mluvit čísla. To je právě ten tragický moment toho všeho, protože za války máme doložených 55 obětí a po válce 93. To znamená, že ten režim byl velmi podobný a dokonce si tam ta skupina, která ten lágr ovládala v létě 45, si tam dokonce nechala kápa z toho německého koncentračního tábora, to byly vězňové. Kápo byl vězeň, který šéfoval těm ostatním vězňům a kápové byli právě ti, kteří za drobné úsluhy, většinou opravdu zločinci, za drobné úsluhy byli ochotní ty vězně, spoluvězně bít, mučit, anebo to dělali jenom pro radost. To se bohužel v koncentrákách dělo velice často, protože SSáci se s tím většinou ani vlastně nešpinili. Jo, ty si tam stáli svoji strážní službu a jenom se uchychtávali, když teda tam někdo někoho zabil. Když budete o Rapštejně hledat informace na internetu, nepochybně narazíte i na ducharské historky. Na zmínky o chodbě, kam se bojí chodit zvířata a kde mají lidé stísněné pocity. Paradoxně ale nikdo už nemluví o tom, že by měl stísněné pocity na místě bývalého koncentračního tábora, kde byli dlouhá léta mučeni a vražděni lidé. Jedni za války, druzí těsně po ní. A možná to bude i tím, že po tolika desítkách let už i poslední vzpomínky na šílenou dobu vybledly.
A my při pohledu do tohoto údolí můžeme dnes konečně říct, ale je tady krásně.